Tak největší přínos spočívá v podstatě v nezávislosti toho průzkumu marketingového, spokojenosti zákazníků, a dává nám to jisté indicie a motivaci do budoucna, do práce. Takže ta nezávislost a objektivita toho hodnocení je to asi nej, co nám to dává. Tak určitě v prvé řadě by neměl hledět pouze na cenu. Existuje celá řada různých výrobců pracovního oděvu. My je řadíme do takových třech vrstev nebo skupin. Jsou to takové ty nejjednodušší, nejlacinější oděvy, které u řádných řemeslníků, kteří pracují v podstatě permanentně, vydrží řekněme nějaké dva měsíce, tři měsíce maximálně. Pak je to střední řada oděvů a tam už teda je ta výdrž trošičku větší, ale spíš ta druhá skupina spočívá v tom, že to, je tam větší třeba image v tom oděvu a tak dále. No a ta třetí, ta top skupina, tam už je nějaká kvalita zpracování, je tam ergonomie, jsou tam různé výhody typu ochrany toho řemeslníka, kolení výcpávky, různé kapsy, ergonomicky řešené tak, aby ten řemeslník měl v podstatě všechny potřebné nástroje, nářadí u sebe, na patřičném místě, v jakýchkoliv polohách. Tuzemský trh pořád prozkoumává nejdříve tu cenu, takže narážíme samozřejmě na vyšší cenovou hladinu těchto oděvů, ale značka Snickers Workwear je opravdu top, je to světová značka, má samozřejmě své přirozené konkurenty, ale je zaměřena na vývoj, a nejenom na vývoj teda v materiálech, ale i v té konstrukci, v podstatě ergonomii, v tom přínosu tomu řemeslníkovi, tomu komfortu. Čili je tam obrovská investice do toho vývoje, je tam zpětná vazba z trhu, existuje testovací tým po Evropě, jsou to řemeslníci, takže z té přímé praxe vlastně se ty informace získávají a promítají se do toho vývoje. Takže já můžu říct, že značka Snickers patří mezi tři asi světové top značky v pracovních oděvech, co do komfortu a užitných vlastností, životnosti těch oděvů. Tak krédo je samozřejmě spokojený zákazník, je, když to vemu v oboru Snickersů, protože děláme i zdravotnické oděvy, to je naše výroba, tak v oblasti Snickersů, pracovních oděvů, je to získat podíl mezi řemeslníky v užívání pracovních oděvů někde kolem 70% užívání řemeslníky. To je náš cíl, vlastně naše krédo, které chceme docílit.